Sponzory pořadu jsou Yachtas, Nauty, Espic a KCK Metal Group. Split se na konci dubna plní turisty. Diokleciánův palác láká k prohlídce antické historie města a nebo také scenérie, kde se natáčel jeden známý seriál. Jen o pár kilometrů dál v Kaštele se schází bezmála 40 českých a slovenských posádek, aby se utkali o titul v jednom z nejstarších českých námořních závodů v májové regatě. Ta se letos jela také jako součást poháru České asociace námořního jachtingu a prvně jako mezinárodní mistrovství Slovenska. Proč májovka, proč jachting? Protože je to pro mě prostě sport, který v sobě nese kamarádství, nese v sobě množství nových přátelství a řekněme i takových věcí spojených s objevováním nových míst, a májovka je prostě o tom, že chceme tu komunitu a to objevování spojit. Májovka má teda dlhou tradíciu, ale nikdy nebyla takto prepojená so Slovenským zväzom jachtingu. A ako k tomu došlo? Zavolal Tomáš a povedal, že má chuť a jeho cieľom je urobiť z májovky majstrovstva Slovenskej a Českej republiky v lodnej triede ORC, a preto sme začali spolupracovať. Májovka je regata, která je pro všechny. Není to jednoduchá regata, ale máme tam prvky, kde prostě ti, kteří nemají úplně zkušenosti, tak jsou schopni se učit od těch lepších nebo zkušenějších, a ti, kteří nemají posádky, tak jsou schopni se ty naše posádky doplnit a jsme schopni prostě jako jednotlivci anebo neskušení tu májovku jsme schopni odjet. Pro ně máme ty programy prostě nachystané. Hlavní soutěžní část regaty se jela ve 4 různých lodních třídách, které se porovnávaly mezi sebou díky handicapovému systému ORC. Predstav si to tak, že na tejto regate jazdia lode, ktoré sú viac turistické, ktoré sú viac športové, máme tu nejaké športové špeciály a všetky tieto lode dokážu odštartovať naraz, prísť v nejakom čase do cieľa a zároveň medzi sebou súťažiť. Ich výsledný čas je prepočítaný práve tým handicapom. Čím je tá loď pomalšia, od výroby pomalšia, tak tým sa jej zvýhodňuje ten jej čas. Regatu v roce 2000 založil Jiří Jelínek a vtiskl jí neopakovatelnou atmosféru. V posledním desetiletí ji provozoval Radomír Klofáč se svým Morris Design Yacht Klubem. Májová regata za tu dobu vyrostla do krásy. V tom roce 2000 bylo všechno divoký, nic nefungovalo. Ty první regaty byly fakt jako úsměvný z dnešního hlediska, když se na to podíváš, tak je to vlastně nepřipravený, ty lodě byly v šíleném stavu, oslavy se dělaly v restauraci, která byla zavřená, my jsme lezli přes zeď a vlastně majitel té restaurace vůbec třeba nevěděl, že ta oslava se tam koná. Bylo to fakt jako vlastně tak jako divoký, že to pochopí asi spíš jen Čech, který zažil 90. a tu krásu vlastně toho vývoje. Proto já říkám, májovka je hlavně o lidech, o příbězích a o dobrodružství. A to jí dělá vlastně jednou z unikátních českých regat, protože je nejstarší, je nejlepší, je o dobrodružství, je o kamarádství a vlastně ten sailing a tohleto vlastně sníde pomalu a rozvíjí se to krásně.
Od Radomíra Klofáče převzal organizátorskou štafetu Tomáš Martínek a regatu nyní pořádá už druhý rok po sobě. A do budoucna má se svým týmem velké plány. Jsme neskutečně šťastní, že se nám podařilo získat vlastně organizaci mistrovství Slovenska v námořním jachtingu ORC třídy, kdy si myslím, že se nám snad a doufám, děláme pro to maximum, že v roce 2026 se nám to podaří spojit, protože ta rivalita nejenom v hokeji, fotbalově je prostě československy dost zajímavá. My si to prostě přejeme. Letos organizujeme slovenské mistrovství. Většina našich posádek je v současné chvíli z Česka. Nicméně věřím, že příští rok bude ten náboj o to náročnější nebo o to zajímavější. V Československu je spousta dobrých regat, je spousta dobrých jachtařů. My je vítáme, nebo rádi bychom je přivítali na Májovce a snažíme se být, možná to je namyšlené, ale je to takové skromně neskromné přání. Chceme být prostě jednička, chceme být sportovně, organizačně prostě zajímavý pro všechny naše jachtaře. A to hlavně proto, že já se rád potkávám s lidma, máme super tým, lidi, kteří tady jezdí tady prostě stabilně, pravidelně a je to pro mě veliké kamarádství, že vím, že se s těma lidma prostě potkám a je to takové krásné se s nima prostě podat ruku a vědět, že cítím, že to je prostě radost se potkat. Májová regata je symbolem sportu i kamarádství. Večer před startem se ještě zpívá a vzpomíná na minulé ročníky. Sportovní drama se ale blíží. Moře omývající dalmátské pláže, ospalé ráno, zdánlivě. Ranní mítink z Kypru otevřel závodní dění. Na briefingu se všichni dozvěděli parametry trati, meteorologický výhled a kde bude cílová marína. Májová regata se jede mezi 4 různými marínami. Z pevniny vedly 2 první naplánované rozjížďky do Milny na ostrov Brač, pak jedna krátká olympijského typu, následovaná 24hodinovkou na Svatý Klement, pak přesun do Rogoznice, do cíle a zpět na hlavní pobřeží. Celé pole startujících vyrazilo hned ráno na moře. Hlavní arbitr Denis Marinov, který pravidelně řídí evropské nebo světové šampionáty, ale už cítil zradu. Vítr, který ještě před malou chvílí slušně dul, ustal. Plánovaná první rozjížďka byla zrušená a jelo se na druhý start. Tady to vypadalo mnohem lépe. Závodní komise rychle chystala startovní linii. Bylo to dobré. Vítr neustával. Start a první úsek proti větru, pak otočná boje a dlouhý úsek do Milny. Skvěle odstartovala posádka SPG Extreme Sailing tým kapitána Pavla Sehnala. Ten točil jako první, na záda mu dýchal zkušený Jan Dvořák se svojí hvězdnou posádkou. Tým složený z jednotlivců, kteří se poznali až 2 dny před startem regaty, se skvěle sehrál a rval se o první místo. Májová regata, tady je Johan. Berte prosím vážně jako varování blížící se bouřce, která přichází od jihu. Pokud to přijde a pokud nás to zasáhne, bude to velmi rychlý. Tak jenom buďte na to nachystaní a udělejte si přípravu raději dopředu. Over. Na první pozici se na otočné boji protlačil zkušený Vlastimil Faktor. Ten vedl, následoval Sehnal, pak jeli Fiala, Harman a další. Rozhodovali zkušenosti. Bouře naštěstí zamířila jinam. V cíli před marínou v Milně byla nakonec první posádka SPG Extreme Sailing, následovaná Mira 19 Sailing týmem Radka Dlouhého a EPX týmem Marcela Zachvej. Zpočátku byl vítr docela silný, střední vítr, krásně sélo, pak jsme se přiblížili k cíli a tam bylo velké bezvětří. Naše posádka ale na prvním místě, tak jsme tam čekali asi 20 minut bezvětří. Naštěstí, když se vítr rozfoukal, tak ještě než nás všichni ostatní dostihli, tak jsme také včas získali nový čerstvý vítr, takže se nám podařilo projet cílovou čáru jako první lodi a jsme moc rádi. Vedli bychom rád, kdyby nám nezasnul vítr.
přestal foukat, ušel tam byla vzduchová bublina, točil se tam vítr zleva, zprava a v podstatě jsme zastavili a 3/4 hodiny čekali na ostatní lodě, až nás dojedou. Časí si nevybíráme, ale v podstatě povedly se nějakých pár taktických věcí a úkonů, které prostě nás přivedly na druhé místo. Myslím si, že posádka odvedla úplně luxusní práci, takže jako to je důležitý a jako tým jsme tam a jedeme dál. Nemají. Májová regata se jela v několika lodních třídách First 36, First 45, Salona 46, ORC a Fun and Learn. Po přepočtení handicapů v Milně odpočíval jako lídr pořadí májovky kapitán Pavel Kraus se svým Seamouse L30 sailing týmem. Šťastní a unavení. Téměř 300 účastníků regaty večer rozebíralo, co se stalo, kde kdo zazářil a kde naopak nešlo všechno podle plánu. Nad Milnou se rozestřela vlahá chorvatská noc. V úterý se kapitáni chystali na dopolední krátkou rozjížďku. Mezi nimi také Jan Dvořák, pravidelný účastník májovky, který tentokrát skipoval posádku jednotlivců, jež do jednoho týmu sestavili na základě přihlášky organizátoři. I holky, všichni, jo? Připravte si pečlivě věci na up and down, bude to čistě o manévrech. Připravte si všechno do kokpitu, i na spinnaker, ať jsou připravené věci, otěže, osmičky na koncích, jo? Ať každý si připravte svoji věc pečlivě. Manévry budou pravděpodobně furt stejný, jo? To znamená, budeme to vytahovat doleva, tak jak jsme to dělali včera, vždycky. Stahovat to budeme pravděpodobně z pravé strany, návětřím, Romane, ne pod plachtou, návětřím. Peň budete schazovat, rychle zahazovat dopryč, hodit otěž, otevřít luknu, stáhnout. Já jsem tady za jednotlivce a to jenom díky tomu, že jsem viděla reportáž na ČT Sport, která mě úplně učarovala a nadchla. A říkala jsem si, že to je přesně ono, to, co chci zažít, to, co chci zkusit. Jedeme nahoru, vytáhneme balón dolů, jedeme nahoru, vytáhneme balón dolů. Takže jako odsvakávat jenom výtah, nechávat si tam otěže, mít to připravené na správné straně, bum bum, schovat, přikrejt, sednout na váhu, jedem dál. Vydala jsem se sem vlastně bez jakýkoliv nějakých jachtařských zkušeností a hlavně díky Honzovi, našemu kapitánovi, tak si myslím, že to zvládám, snažím se a vlastně i celá naše posádka, která je taky z takových nějakých amatérů, tak se snažíme jít do toho naplno. Zelenou otěž na spinnaker, tu bude potřeba připravovat, červený si vezmu já. Nic zvláštního, úplně to samé jako včera, jenom prosím pozornost a nedělat jednoduchý zbytečný chyby. 7 uzlů fouká, no, tak to možná odstartujou. A máme na to, no, za půl hoďky je plánovaný start, tak třeba se něco bude dít. Konec hlášení. Májovka je také dobrodružství, čisté a původní, 24hodinovka, noční etapa. Dlouhé hodiny, kdy nevíte, co vás přesně může potkat. Kurs, držíme, kurs. V jachtingu jsou důležité už předstartovní manévry. Hlavní rozhodčí Denis Marinov hlásí pokyny do vysílačky. 5 minut do startu, 4, 1 a start. Mezitím si každá posádka snaží vybojovat co nejlepší pozici. Lodě plující s větrem zprava mají právo plavby, tedy přednost. Pevné nervy vyhrávají, těžké lodě se míjejí o centimetry. Emoce jsou vypjaté, někdy i pořádně hlasité. Tohle je chvíle jen pro opravdu silné nátury. Jediná chyba může znamenat zničení materiálu a ohrožení posádky. Je odstartováno. Skvělý cit pro okamžik projevil Michal Krista, vyjíždějící do druhé etapy jako druhý kapitán pořadí po přepočtení handicapů. Jachty mají velkou setrvačnost, řídí se jinak, trefit načasování a odhad vzdálenosti není vůbec jednoduché.
Na vodě se odehrával ostrý boj na kurzu proti větru. Do vedení se dostal Radek Dlouhý z Mira 19 Sailing týmem na Saloně. Skvěle si mezi zkušenými jachtaři vedla posádka mladých rafanů Jachtklub Jachtas pod vedením Davida Martínka. Po celou stoupačku vyvíjela tlak na čelo závodu. První klíčová chvíle přišla za ostrovem Drvenik. Lodě, které zamířily k pobřeží, ztrácely rychlost. Naopak v tu chvíli vedoucí Martin Fiala z PRC Třebíč a další, kteří včas vyjeli na moře, letěli vpřed. Dobrá práce, jedem! Nastala noc a boj o vítr. Na prvním otočném bodě byli nejrychlejší kapitáni Lukáš Slavík, David Martínek a Martin Fiala. Rozhodčí a zástupce Slovenského jachtařského svazu Martin Ješko přes celou noc hlídal průjezdy a zapisoval dosažené časy. Race committee, potvrdzujem váš čas v cieli 13:26. Za otočným bodem Lukáš Slavík chytil vítr a ujížděl vpřed. Ostatní bojovali v klidných vodách okolo ostrova Tmara. V tu chvíli byli zhruba v polovině 80mílové non-stop etapy. Jo, já budem si to i zároveň hlásit do vysílačky, jo? Skvělý. Kategorie Fun and Learn je novinkou, kterou zavedl Tomáš Martínek a jeho tým. Jsou to jachtařští studenti a nováčci, z nichž prakticky všichni jeli noční etapu poprvé. Ta končila svoji 40mílovou trať v zátoce Luka Palmižana na ostrově Svätý Klement, kousek od Hvaru, těsně před půlnocí. Unavení, šťastní a plní nových zkušeností, emocí a zážitků. Nejrychleji v cíli byla sestava Houseboat s kapitánem Markem Pavlíkem, těsně následovaná týmem Trimiu Sailing kapitána Josefa Novikmece. Strašně se to přelejvalo, byly tam posuny veliký a na konci to byl souboj do posledních metrů, o břeh, o směr do točky, o lepší nastavení plachet, super závěr. To neskutečně hlavně ten závěr, jak to tlačili jsme do poslední minuty, no a ten dojezd byl takovej úplně nervy drásající. Nad ostrovem Hvar vycházelo slunce a lodě z hlavních soutěžních kategorií byly stále ještě na vodě. Závod v tu chvíli trval 18 hodin. Lukáš Slavík byl se svojí posádkou zhruba 3 míle před cílem. Čekal na vítr. Ostatní alespoň nějakou rychlost měli. Že by ho po skvělé noční solo jízdě přeci jen další lodě dostihly a poctivě najetý náskok by byl ten tam, srdce rvoucí představa. V pravou chvíli ale fouklo i posádce Boat Safe. Lukáš Slavík se dostal do cíle noční maratonské regaty jako první za 22 hodin, 1 minutu a 47 sekund. A tento výsledek dostal posádku jedoucí na lodi June i do průběžného vedení v regatě. A to zdaleka nejteplejší noční rozplava na májové regatě, kterou jsme kdy zažili. Takže toho si ceníme. Už méně si ceníme tady 5 hodin floating cycle a jsme samozřejmě rádi, že jsme dokázali vyhrát a bylo to neskutečně těžký, protože ten vítr byl nesmírně proměnlivý. Zejména my jsme menší loď, takže máme určitý handicap vůči těm velkým lodím na upwindu, takže si to vážíme a velký dík patří posádce. Těžký, ale užili jsme si to nakonec. Chtělo to hodně trpělivosti, když nefoukalo. Na druhém místě přijela do cíle posádka Pavla Sehnala. 3. pozici v maratonské etapě vybojoval zkušený slovenský skipr Miroslav Tuleja s posádkou Yachter Sailing Team, který tak výrazně zabodoval v boji o mistrovský slovenský titul. Dravci z týmu Jachtas dokončili etapu na 4. místě, těsně před posádkou Luboše Pokorného. My máme rádi, keď menej fúka a toto bolo super, lebo veľmi často nefúkalo vôbec. A vtedy sa môže mať človek aj kus šťastia, lebo keď fúka, tak je to strašne o tom, čo kto vie. A teraz, keď nefúka, tak je tam aj šanca mať šťastie, no a to my máme vždy. Takže preto sme došli nakoniec druhý. A náš cieľ bol výjsť
z toho posledného bezvetria čo najlepšie. A to sa nám podarilo. A potom sme spali, sme sa striedali a vlastne ani nevieme, ako to celé sa spravilo, že jsme nakonec došli do hry. Vyšlo pár taktických rozhodnutí, které vyloženě jenom vyšly, to bylo takový trošičku buď a nebo. Vyjeli jsme, prvně jsme to tahali po pobřeží, pak jsme vytáhli ven na moře, takže jsme tam dělali hodně změn a nakonec to vyšlo tak, jak to vyšlo. Na prvním otočním bodu jsme byli třetí s tím, že jsme tam trošičku ještě udělali pár chyb, že jsme mohli být první. Otočili jsme, tam zase vznikly nějaké další chyby, ale naštěstí tam trošičku padlo, kdy celá ta flotila zůstala vlastně v mrtvém bodu za ostrovem a my jsme, i když úplně fakt jako pěším tempem bych spíš řekl, jeli dopředu, ale přece jenom jsme naštěstí na rozdíl od nich jeli dopředu. A vytáhli jsme to zase na druhé místo, kdy zase přišel další zlom, přišlo úplné bezvětří a nakonec celkové vlastně 4. místo v kategorii první a druzí, takže si myslím, že to vyšlo celkem pěkně a určitě jsme spokojení. I když to mohlo být lepší, ale rozhodně po tom prvním rozjezdu rozhodně velká změna a perfektní výsledek. Já teda jezdím májovou regatu v roku 2019. Jsem byl poprvé jako skipper a tohle byla naše nejlepší etapa, kterou jsme kdy zajeli. Super podmínky, prostě stoupačka, Gennaker, výborná teda organizace, tady je ředitel závodu, že jo. To musím pochválit, jinak by mě ani nezdravil. Nicméně fakt pěkná etapa. Vznikly trošičku zmatky mezi mnou a posádkou, kdy já jsem něco podle mě řekl, oni to neslyšeli. Špatně jsme se tam slyšeli, bylo tam hodně věcí, bylo tam trošičku zmatku a bohužel jsme to nezvládli tak dobře, jak bychom chtěli. Kluci, a příště, když se to takhle zamotá, fakt mi to řekněte víc. Já jsem vůbec nevěděl, co se děje. Nedokázali jsme vyjet tak, jak jsme potřebovali a jsme doufali a hodně jsme doufali, že netrefíme ten ostrov, kdy jsme měli neovladatelnou loď. A vyloženě jsme jenom natahovali plachty na to, aby jsme ten ostrov netrafili a vyjeli z toho zátiší a vlastně Lukáš Slavík nám potom ujel. Bohužel mohli jsme si tam s ním pěkně zazávodit, ale tak jsme trošku tahali zase za kratší konec, ale nebyl to asi žádný problém nakonec ve výsledku. Jotabí jachting tým kapitána Filipa Zimy dorazil do cíle po obrovském boji po velkém měření s živlem, ve kterém tým zakusil, jaké to je být na pokraji sil fyzických i psychických. Posádka nováčků z kategorie Fun and Learn strávila na vodě více než 27 hodin, ale etapu dokončila bez svůdného nastartování a dojetí na motor. Zavážeme ho tady. Luky, chytíš ho? Tomáš Martínek v Maríně organizoval příjezd posádky a potlesk všech ostatních, kteří v Maríně odpočívali už několik hodin. Víš to, jak o tom ta málovka je. No. Prostě bojuješ. Bylo to dlouhý. Bylo to dlouhý, ale bylo to skvělý, byl to velký boj a hodně jsme se naučili, řekl bych, jak v jachtingu, tak osobně. A super. Trochu jsme měli krizi v momentě, kdy jsme 4 hodiny stáli s Gennakerem se vším, co jsme mohli postavit a nehejbalo se to, tak Dan prostě hypnotizoval kormidlo a stejně jsme se rozjeli, takže to bylo to super, bylo to dlouhý. Byl tam moment dneska ráno, kdy jsem měl ten motor já nastartovaný a mluvili jsme o tom, jako jestli jo nebo ne a reálně mě pomohla Honzova grimasa, když přišel, hodil takovej ksicht, takže to přece nemůžeme, já si říkám, no to přece fakt nemůžeme, tak jsem chytnul jako takovou druhou energii a říkali jsme si, budeme bojovat, vytáhli jsme zase Gennaker a jelo se dál. Vítězství Lukáše Slavíka a posádky Boat Safe v dlouhé noční etapě znamenalo jejich posun do průběžného vedení. Na druhé místo pořadí poskočil Miroslav Tuleja se svojí posádkou. Na Slavíka a jeho tým ale v tu chvíli ztrácel už poměrně dost bodů. Třetí byl Pavel Kraus. Vynikající český jachtař a loňský vítěz májové regaty Jan Hirnschall během 25. ročníku působil v roli mentora kategorie Fun and Learn, tedy těch, kteří se s jachtingem seznamují. Všech 8 posádek čerpalo z jeho rad. Trénovat se šlo po krátkém odpočinku po maratonské etapě také v okolí ostrova Svatý Klement. Já budu mít možnost těm lidem říkat, co zlepšit, co udělat líp, a tak nějak si to užít ten týden a za mě, pokud se povede a že si každý z toho odnese, tak 2 věci.
který se naučí z toho jachtingu, budu za to strašně moc rád a budu věřit, že to můžou být věci, které třeba je přimějou k tomu, že zase na ten jachting pojedou a užijou si to. A je to vlastně naše první regata, přestože jako jachtaři jsme, tak se týče jako závodních pravidel rozjíždět, to děláme jako poprvé. Já si myslím, že nám to šlo velice dobře, respektive my si myslíme, že nám to šlo velice dobře. První rozjížďku jsme snad zajeli jako první, mám pocit, že jo? Tak to nás jako zahřálo, že na srdíčku nás jako amatéry, že se nám to povedlo na první dobrou. Další rozjížďky, tam už to bylo složitější, protože všichni ostatní už se začali postupně přizpůsobovat tomu, takže už to bylo náročnější se tam dostat včas a mít nějakou rychlost, odstartovat dobrým kurzem, takže snažili jsme se. Ta regata je taková laboratoř na všechny ty nečekaný momenty, co vlastně jachting přináší, a je to takový velmi koncentrovaný. A výhoda toho je, že vlastně na té lodi člověk není sám s tou rodinou, když jede někde na dovolenou, ale jsou tam další lidi, kteří se něco chtějí naučit a ty lidi mají sílu a odvahu a vlastně dokážou to řešit a společnými silami mají mnohem větší šanci a z toho si každý odnese tu zkušenost. Jestliže se tady něco semele, nepovede, dokážou to vyřešit, já budu ten, který jim dokáže pomoct, budu rád, když se to odnesou prostě do příště a díky tomu se vyhnou nějakým problémům, který můžou přijít i v tom obyčejném jachtařském životě na dovolený v létě nebo kdykoliv a kdekoliv jinde. Jdou prostě do toho s pokorou a to je super, protože když někdo chce a má pokoru a jachting potřebuje tyhle dvě důležité věci, tak se určitě něco povede, to dopadne velmi dobře. Jsem si s tím jistý. Já jsem se fakt bála, že se u toho budeme dost hádat, ale nezvládáme i halzy, tak ani bychom se nehádali, to dobrý. Zatím jsme se nezačali hádat. Ranní meeting kapitánů je krátký. U svatého Klementa nefouká. Pole startujících se musí co nejrychleji přesunout k Rogoznici. Organizátoři doufají, že tam stihnou odjet alespoň 2 rozjížďky. Času není nazbyt, rychlé společné foto a pořádající tým už musí ladit, jak stihnout slavnostní vyhlášení po příjezdu zpět na pevnou zem. A my pojedeme do té Rogoznice první, oni potom dojedou za náma. U chorvatského pobřeží panovala, co se týká větru, mnohem lepší situace. Zdálo se, že by se možná mohly odjet rozjížďky 3, pak by se nejhorší výsledek škrtal a mohlo by dojít k jinému rozložení sil v průběžném pořadí. Nejprve se jela krátká rozjížďka, 2krát proti větru, 2krát po větru a do cíle. Lukáš Slavík s posádkou Boat Safe ví, že se musí zejména držet lodí Miroslava Tuleji a Pavla Krause. Ti jediní je mohou ohrozit a to pouze v případě, že by se Slavíkově posádce výrazně nedařilo a Tuleja by nad Slavíkem zvítězil o 8 příček. Kraus dokonce o 11. Tuleja ve 4. rozjížďce dojel na dělené 3. pozici. Slavík se svojí lodí hned za ním. To byl další krok k celkovému vítězství v májové regatě. Následovala krátká navigační etapa okolo ostrova Svilan. Slavík jel znovu takticky výborně. Během stoupačky proti větru si hlídal Tuleju a nenechával ho odjet. Po otočení okolo ostrova Slavíkova loď June vyrazila vpřed obří rychlostí. Teď už nebylo pochyb o ničem. Bylo pozdě odpoledne. Na další rozjížďku už nebyl čas a Lukáš Slavík s posádkou Boat Safe mířil do cíle vstříc celkovému vítězství na 25. ročníku májové regaty. Poslední rozjížďku celého závodu vyhrál Pavel Sněhota s posádkou Dos Naranjas Check the Sails, což je katapultovalo na 3. místo celkového pořadí. Druhý skončil Miroslav Tuleja s posádkou Yachter Sailing Team a stal se zároveň mistrem Slovenska. No a z celkového vítězství a titulu mezinárodního mistra Slovenska se radoval Lukáš Slavík s posádkou Boat Safe. Celou regatu vyhrál o téměř 10 bodů. Tak ta strategie je taková, že se zaměříš vlastně na rozdíl mezi tebou a tím, kdo je za tebou. My jsme tam, jestli se nepletu, měli nějakých 7 bodů, což jinými slovy znamená, že bychom museli prohrát o 8 a víc míst vůči tomuhle konkrétnímu závodníkovi, takže vlastně celý dnešní den byl o tom, aby jsme se ubránili. Znamená to pro nás hodně, májová regata je považována za jednu z těch prestižních regát, náročných regát. Její součástí je dlouhá navigační rozjížďka, takže my jsme rádi, že se nám podařilo
nějakým způsobem zužitkovat naše tréninky, naše zkušenost s regatama a vlastně byla zatím i kousek samozřejmě štěstíčka, protože jachting je o tom být ve správném čas, ve správném místě z hlediska větru, s tím nic neuděláš a samozřejmě štěstí, protože je připravený nebo trénovaný, když to tak řeknu, ale bez něho se to vyhrát nedá. Na závěrečném slavnostním večeru ředitel soutěže Tomáš Martínek vyhlásil vítěze jednotlivých kategorií a vznikla také nová hymna májové regaty, což jen dokládá vzájemnost a kamarádskou atmosféru, ve které se jedna z nejstarších českých námořních regat koná. Bylo to hodně psychicky náročné, musím říct, že my se snažíme udržet jakousi kvalitu májovky k tomu, aby jsme odjeli co jak největší množství rozjížděk, které vlastně řeknou a ukážou kvalitu toho závodního pole, protože když někomu vyjde jedna, tak je to potom jednodušší, když ujede jednu na prvním místě. Zatímco když ukáže tu kvalitu v 5, 6, 7 rozjížďkách, že je první, druhý, třetí, tak je to takové trošku složitější a na tom my dost bazírujeme a tím, že ten vítr nebyl, tak jsme ho hledali a úplně se to nepodařilo, ale 5 rozjížděk je za náma. Věřím, že si lidi odnesou jenom kladné dojmy, jsou unavení, ale snad převáží to dobré, co tady bylo. Je dobojováno, tak zase za rok na májové regatě. Ahoj! Sponzory pořadu jsou Yachtas, Nauty, Espik a KCK Metal Group.